Kdo je tohle? Kdo je krmič krabů, nebo v originále Crab Feeder? Jaký je jeho příběh a jakou roli sehrál v příběhu hry o trůny nebo v rodu draka? Na tohle téma mě přivedl komentář Martina Tomka, čímž mu děkuji a zároveň chci vyzvat ostatní k podobným komentářům. Než začneme, tak klasicky zmíním, že zde můžete narazit na spoilery, avšak pokud sledujete seriál Rod draka a už jste viděli tuhle postavu a myslím ony dvě nebo tři epizody, ve kterých se objevila, tak už zde uslyšíte spíše knižní verzi stejné postavy a stejného příběhu, než nějaké překvapivé rozuzlení a velké spoilery. Tahle postava, kterou v seriálu hraje Daniel Scott Smith a která je v rodu draka velmi popálená, nebo to jsem si alespoň myslel, vysvětlím později, tak tahle postava se jmenuje Kragas Drahar a honosí se titulem Princ z Miru nebo Princ Admirál, ale také třeba Kragas Krmič krabů nebo prostě jen Krmič krabů. Mně se však nejvíc líbí a také se mi nejlépe vyslovuje jeho originální titul, a sice Crab Feeder, což je prakticky to samé anglicky. Martin se v komentáři zeptal na to, jestli o této postavě máme nějaké větší info a nebo jestli nemá cenu jej vůbec rozebírat. A když jsem se pokusil mu na tento komentář odpovědět, tak jsem opravdu nevěděl, co napsat. Tahle postava je totiž tak nějak na rozmezí toho, jestli je důležitá nebo není. Jako člověk samotný upřímně není zas tak moc důležitý, avšak ony události, ve kterých hraje hlavní roli, ty už důležité jsou. Takže pojďme na to. Jak už jsem říkal, tak Kragas Crab Feeder je původem z Miru a je dokonce urozeného původu, což napovídá jeho titul Princ z Miru nebo Princ Admirál. O jeho historii toho však nic moc nevíme. A tady spíše nic než moc. Avšak víme něco o historii jeho města. Mir je jedním ze tří měst, kterým se říká Triarchie, Trojvláda nebo Království tří dcer. Ona města jsou Lys, Mir a Tyroš. Historicky proti sobě tahle města válčila a drancovala jedno druhé. Potom se však spojili proti společnému nepříteli, což bylo tehdy ještě Valyrijcemi ovládané město Volantis, které jim sloužilo jako základna pro otroky, které nezřídka kdy získávali právě z měst pozdější Triarchie, tedy z oněch měst Lysu, Miru a Tyroše. Tahle trojvláda však přetrvala zkázu Valyrie a stále zůstala jednou aliancí. Když se podíváte na kamenné schody, tak vidíte, že prakticky dělí města, jako je třeba Královo přístaviště nebo Bouřlivý konec, od nejen jihu a jihovýchodu světa. Touto cestou se také samozřejmě daly převážet věci na západní stranu západozemí. A to byl celkem problém, jelikož se právě v těchto místech, okolo kamenných schodů, začalo hojně rozrůstat pirátství. Kdokoliv tak chtěl skrz kamenné schody proplout, musel tak udělat s flotilou ozbrojených lodí. A tím se dostáváme do, řekněme, současnosti nebo do blízké minulosti. To znamená začátek Tance draků, plus minus Balerion. Kragas Drahar totiž vedl armádu a flotilu trojvlády proti právě těmto pirátům. Zvítězil a také mimochodem získal svou přezdívku Krmič krabů, když zajaté piráty přivázal na pláži k zemi a nechal je za přílivu utopit a následně sežrat kraby. Kdo se neutopil, byl jenom sežrán. Z tohoto Kragasova vítězství zprvu těžili všichni. Obchodníci z celého světa mohli bezpečně proplouvat, samozřejmě za poplatek, a Kragas, respektive Triarchie, měla pokoj od pirátů a navíc i stabilní přísun zlata z oněch poplatků za průplav. Nevíme, jestli to bylo hamižností samotného Kragase nebo příkazem z Triarchie, ale víme, že tyto poplatky se začaly časem zvyšovat a zvyšovaly se až na neúnosnou hodnotu. Nejvíce z celého západozemí je pocítil ten největší mořeplavec a největší obchodník své doby, Corlys Velaryon. Ten tedy začal proti Kragasovi zbrojit a zajistil si nejen podporu Daemona Targaryena, který potom, co mu nevyšlo následnictví a král Viserys upřednostnil svou dceru Rhaenyru, tak Daemon chtěl nějaký titul, chtěl něco vlastně. Ale Corlys si také zajistil zlato od samotného krále. Tahle válka nakonec trvala 2 roky. A ukončil ji až Daemon Targaryen, když Kragasovi utěl hlavu svým valyrijským mečem, Temnou sestrou. Potom, co Daemon zvítězil, prohlásil se za krále Úzkého moře, což někteří viděli jako vzpouru proti koruně, neboť král může být jen jeden.
Viserys však prohlásil, že si jeho bratr může nechat svou korunu, pokud už konečně přestane dělat potíže. Zajímavostí je tady Kragasova podoba v seriálu Rod Draka. Já si zprvu myslel, že vypadá takhle, protože je spálený. To mi přišlo jako skvělý detail, jelikož během dvouletých bojů Daemon Targaryen často bojoval na svém oheň chrlícím drakovi Karaxovi. Dávalo by tak smysl, že by Kragas mohl být popálený. Na internetu jsem se však dočetl, že to nejsou spáleniny, ale že je to šedý lupus. Což se mi až tolik nezdá. V knížkách totiž není ani zmínka o tom, že by Kragas nějakou takovou nemoc vůbec měl. Na druhou stranu je to ale tak nepopsaná postava, že jsem si ani netroufl typovat, jak vůbec může vypadat. Já si tedy pro sebe budu dál říkat, že byl popálený, protože se mi to tak prostě víc líbí. Víc informací bohužel o Kragasovi nemáme. Pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete poděkovat palcem nebo odběrem, každý se počítá, stejně tak jako můžete poděkovat i nějakým tím příspěvkem, už třeba od 15 korun měsíčně. Všem, co už takhle přispívají, moc díky.